$1 milion a velkolepé vítězství za celý tento rok 2024. Všechno to právě mezi sebou rozehrá nejlepších 8 týmů celého světa ve světě Counter-Strike a na turnaj, který právě osartoval zrovna dnes. Blast Premier World Final je jeden velký šampionát, který má zavřít právě za sebou tuto sezonu a rozhodnout tak o tom, který z těchto týmů se zaslouží právě být tím nejlepším. Všechny tyto týmy totiž v průběhu sezony hrály právě turnaje od Blastu, ať už například Fall nebo Spring, kde ti nejlepší z těchto turnajů právě dostali pozvánku na tuto obrovské poslední finále tohoto roku. Ale i pro nás diváky, abychom měli tak nějak představu o tom, jak se jim bude držet na nadcházejícím majoru. Protože tenhle ten šampionát je právě úplně ten poslední před grandiozním majorem v Šanghaji. Takže máme tady dnes skvělou možnost zjistit, jakou formu tady doopravdu všechny týmy budou dneska mít. Dnešní zápasy máte u sebe na obrazovce a my se pojďme radši rovnou podívat hned na to. Pojďme se podívat ještě předtím na zajímavou možnost, jak získat krásné skiny do CSK. CSGO Lucky je jeden z nejrychleji rostoucích CS ve stránek s velkou spoustou opravdu zábavných herních módů. Jak už pravděpodobně víte, tak můj oblíbený mód je Case Battle, kde soupeříte proti hráčům nebo botům a můžete tak vyhrát poměrně fajn skiny. Přidávají zde neustále nové režimy a odměny, které vám za mě budou jen a více zpříjemňovat hraní. CSGO Lucky bere všechny možné platební metody, CS2 skiny nebo krypto, zároveň tedy mají tento obrovský inventář všech nádherných skinů, takže tady rozhodně bude z čeho vybírat. Kromě toho tady jsou i denní kejsky zdarma a žebříček, pokud byste náhodou se chtěli přidat s kámošema. Klidně se na to můžete podívat sami, dole v popisku máte hned první odkaz a vždy použijte kód AVKO, který vám dá 3 uvítací bedny a 100% bonus depozitu. Dej si ale pozor, protože tato stránka je strkně 18+, takže dej na to bacha. Pro nimi tady hráli dneska Navi proti týmu Astralis. Dej tady před tímto turnajem v interview teda ještě říkali, že by výhra na tomto šampionátu pro tým Navi mohla přivést až moc velké sebevědomí pro tento tým. A tak nějak čistě z toho, co tam teda ještě byl říkal, bylo tak nějak jasné, že tým Navi tam právě pro mě nejde úplně vyhrát na ten turnaj. Jasně, že jako budou chtít vyhrát tento turnaj, ale s tím, jak brutálně dobrý výsledky měli v poslední době, není divu, že se tedy budou chtít přece jenom trošku odpočinout před velkým majorem. Nicméně pojďme na to mapa Nuke Pick týmu Astralis a pojďme se jenom podívat, co tady zmůžou s novým přírostkem ve tváři Kaydena. A musím vám říct, že hned v prvním kole to bylo fakt opravdu cítit taková ta jeho aura v tomto týmu. Astralis začínají tuto mapu fakt v neskutečném impulzu a vyhrávají ve stavu 4-0. Za té stranu ještě k tomu na Nuku. A tato naprosto důležitá klač situace, kterou tady rozehrávají naprosto legendární hráče týmu Astralis. 5-7 as well, 3 versus 2. It's a bit awkward, isn't it? I can't win the round anymore. But you can make it expensive, that's for sure. Trying to take every single one down with them. No a na obličejích tam bylo hned jako od začátku vidět úplně nějaká divná frustrace a bylo fakt jako asi vidět, že chlapci nejsou úplně spokojení, že jo. A jako fakt těžko říct, co se s nima fakt aktuálně děje, protože jako asi to úplně není to, co bychom tady chtěli od nami vidět proti takovému týmu jako je Astralis. A když tady hrajete na této mapě Nuke, tak úplně není to nejlepší prostě tady vidět to, že tady prostě nevyhráváte většinu kol za CT stranu. Protože pak se vám už horko těžce bude otáčet stav za té stranu na této mapě. Navíc, když tady stavu ve stavu 9-5 vyhraje naprosto kritické kolo pro svůj tým, tak tím nám je pošle do Eka a tady prostě už není ani o čem. Dneska tady ta individualita ze strany Navi absolutně chybí. Hráči, díky kterým se právě vyhrávali dříve turnaje. Například JL, který tady sice takhle dává 6. kill, ale hned takhle zpětně padá. Navi nám tady několikrát v minulých turnajích dokonce se ukazovali, že jsou schopni otáčet hru. Tak teda uvidíme, zdali tady teda i kapitán Alexi B, nakonec teda zachrání svůj tým od zdrcující porážky na této mapě. He's very nearly dead, trying to make it back around the corner. Device has picked up the kid in the meantime, and Alexi goes down with the USP. Bohužel, Navi tedy obdrží naprosto bolestivou ránu proti podstatně slabému týmu Astralis. Protože prohrát na první mapě ve stavu 13-6 přeci jenom jako říká samo o sobě. No a nejenom na té první mapě, ale i na té druhé. Navi tedy prostě dneska mentálně asi absolutně nebyli, protože jinak si to prostě nedokážu vysvětlit. Stejně jako tuto statistiku, která je naprosto příšerná teda až na toho byta,
který se tady tak nějak jako snažil několikrát něco udělat, ale bohužel to nestačilo. My by se tady měli přece jenom oklepat a jít dál, ale oni to plně moc dobře sami vědí, že jo. Ale s tím, jakým směrem se jejich psychika poslední dobou takhle uvíjí, tak nevím, jestli jsme úplně na té dobré cestě. J-Lo teda pak u sebe na Twitteru napsal takovou tu klasickou J-Lovinu, že Navi tady pokaždé vyhrávali přece jenom šampionáty pouze tehdy, když byli ve čtvrtfinále. Což jako pravda na druhou stranu, ale to ještě musí porazit ten tým, který tady prohraje utkání, na které se právě teď jdeme podívat. A to, co tady postnuje Astralis pak, teda to ani jako radši nekomentuju. Mouse proti FaZe Clanu a Frozen proti svému starému týmu. Utkání, které je pro něj neuvěřitelně principiální. No jakoby, není divu, že ano. Jeho týmu se tady fakt v poslední době opravdu nedaří a jestli chtějí mít fakt nějaké šance na nadcházející majoru, tak musí nabrat momentum z tohoto posledního blástu, protože pak přeci jenom čas už nebude. Hra to byla opravdu vyrovnaná a taková ta neustálá přetahovaná, jedno kolo vyhraje Mouse, druhé kolo vyhraje FaZe a pak zase zpátky Mouse a tak dále. Nakonec tady máme ale stav 11-11 a zdálo se, že tady FaZe Clan přeci jenom vyhráli takzvanou tu přetahovanou, mají tady přeci jenom pojištěné minimálně prodloužení proti tomuto a stačí jim vyhrát jedno jediné kolo. Rain tady ale nakonec takto smolně padá, Brooky naprosto misuje a my se teda jdeme teda tím pádem přetahovat asi dál. Chcete strana tady Mouse dneska jde ale mnohem lépe a takové to klasické pravidlo CSka, že pokud prostě nejsi schopný ukončit hru, tak tvůj soupeř ji ukončí tehdy, když tu šanci dostane. A takové klače 1v2 proti Robsovi tady Mouse prostě dneska netrovují. Three people pushing down, then straight up. Put it on a fork with the grenade, but it doesn't matter. Search. God. There's no way they've rotated in. Shui should be overlooked. And he sort of is. It's an awkward five, but still a possible round for Robs here. 2v1 for the map. On their opponent's pick, 2v1. Need to be careful here. Time finding him. If he gets one kill, he can stay alive for a real long time. All right, they spotted him out. Oh, and Toshi! Nice connection on that one. Na druhé mapě to přece jenom vypadalo mnohem lépe, jako jasný Nuke a té strana. Ale jen se podívejte na nákup, který tady prostě Mouse dneska mají. Tohle by mělo být opět další prodloužení. All right now, nothing is certain. And they are pushing onto the A site where they are holding Jimmy. He's getting a couple of kills. He's... They're so close to the overtime. No, wrecking the team. No tak teda nic, era FaZe Clanu tady asi očividně skončila, chlapci, tenhle tým naprosto křičí potom, aby konečně udělali změny. Navíc chudák Frozen, který se tady prostě potil jak jenom mohl, ale pořád ne a ne obehrát svůj starý tým. Ještě teda bude mít druhou šanci, ale jak jsem říkal, tak bude právě hrát proti týmu Navi o postup do čtvrtfinále a něco mi opravdu říká, že zase uvidíme prostě takovej ten smutný tým FaZe Clan, který se opět těsně před tím velkým postupem do playoff prostě nedostane. Možná se tedy ale mýlím, no prostě uvidíme. To, co nás tady čekalo ale dál, to tady asi opravdu čekal fakt málo kdo. Jeden jediný kill tady měl Mouse na této mapě, který stejně ve finále ani moc teda neznamenal, protože jako G2 tady přeci jenom práží prostě Liquid 2-1 a já prostě naprosto nechápu, jak je možný trounout prostě tuhle tu hru po tom, co jste porazili tým jako je G2 prostě 13-0. Ať už je to například neuvěřitelná nestabilita CS2, jako například, že prostě jeden den prostě nejlepší tým světa vyhrává proti nějakému týmu a pak zase nejlepší tým světa prohrává proti úplně slabému týmu, prostě nejde to předpovědět. Nebo takový ten klasický prostě meme Liquid, že prostě čoukujou, jo, takový ten obrázek asi všichni moc dobře známe. Protože pak prohrát na posledních dvou mapách 13-6 je prostě naprosto něco fakt speciálního asi. Cleaner, but so be it. Defense is impenetrable. It's already too late, and it's definitely C's got him, though you'd think Monacy does. Poslední zápas dnešního dne, tým Vitality versus Spirit. No a kromě toho, že tohle byla taková ta hezká modní přehlídka, nebo taková ta čistá mužská přitažlivost, tak se tady děli fakt opravdu zajímavý věc. Doing other things first. That was the whole thing. The only reason it looks like that is because Vitality didn't. Jaxa sice přivedl
spoustu dobré nálady a možná takový ten čerstvý nádech do toho z toho týmu. Ale neříkejte mi, že tady opravdu někdo čekal, že tady prostě Spirit dneska prohrál proti týmu Vitality, když tady hrajou s náhradníkem. To bych tady nepochopil dneska asi už naprosto nic. Nicméně na stav to přece jenom bylo jakoby docela vyrovnané. 13-9 a 13-11 a Dong se Sherem vypadají v naprostém pořádku. No tak jo chlapci, první den obrovského finále Blastu máme dneska za sebou. Dneska relevantně teda kratší videjko než obvykle, ale zítra se podíváme na tohle všechno více dopodrobna, protože zápasy tady budou opravdu nadupané. Nami se tady utkají proti FaZe Clan o to, kdo se rozloučí s tímto turnajem a musím říct, že pro oba týmy by to bylo fakt opravdu velká porážka. Astralis proti týmu Mouse, Liquid versus Vitality a zlatý hřeb večera G2 versus Spirit. Rozhodně nezapomeňte dát odběr, ať nepropásnete žádný z těchto zápasů.